Vítejte u dalšího videa. Dneska si zahrajeme, nebo nezahrajeme, spíš jsem to, je to takové, je to na serveru Planetcraft a je to vlastnost premium. Proměnit se v draka a zabíjet všechny ostatní. A já tady s mojím kamarádem Robikem a já se proměníme v draky a budeme zabíjet všechny na Warp Mob Areně, což je tady tento hráč a tam ještě, tam pod tím kámoš nás, který nechce s námi točit, tak ho zabijeme taky. A bude to sranda, takže přivolat draka. Jo, a jdeme. Tak toto je teda, počkej, já se ještě musím odzbrojit, aby mě nenašli, kdyby. Tak. Moňo. Jen dráček, prostě. Něco takového nenajdete jenom tak. Tak. Takže jdeme zabíjet za prvé. Kde jsou ty hráči? Tady je. To je ten náš kámoš, který už je mrtvý, takže nech to, ta hetka je moje. Ultra. Golemové pohoda. Takže hráč, co už je mrtvý předem. Ne, on utěká, takže ten mrtvý nebude. Jak si mi tady rozmetal, tady to tok. Ty zdechneš. Ha, on padá, takže pohoda. On sám zdechne po určitém čase, tak. A teď. Mě to úplně baví s tím drakem, tak to jezdit prostě. Nebo nejezdí, létat. A tak je odhazovat s těma křídlama a všeckým. To je úplně boží. Tak je potom jsem to koupil. Kvůli Enderdrakovi speciálně. Jo, tak to taky znám, jenom že tady není nikdo. Tady je nějaký hráč. Tady je nějaký hráč. Ten už je mrtvý, ten nemá flajku, takže ten že... Ne, on má flajku, takže ten zdechne. Však já jsem ho hodil, takže... No, on je neviditelný. No, ne, ty jsi neviditelný. Ne, on je neviditelný. Já ho vidím. Ten meč, to je ono. Ten meč je on. Já jsem ten bez mečů, ten nepřítel má nad sebou meč. Je taky premium, takže má taky draka. Hele, ty máš na sobě, hele, ty máš v sobě šípy zabodlé. Takže taky tě vidí. Ale mě nevidí, takže to je pohoda, ale my ho vidíme. To je... Asi zase zapnu takto, abych viděl, co držím v ruce. Jaký mám hlad a podobné. Počkej. Ne, ty jsi umřel? Ale zmizel, já ty nevidím. Jo, já jsem ho zabil! Takže hezky jeho lopata, barake. Šunty jeho. Takže jeho šunty jsou moje. Ale kdo mě hituje? Kdo mě ho hituje? A to se hituje tadyk. Ale to jsi ty ten drak? Pozor, tam máš diamondový. Počkej, já toho diamondového sejmu. Pozor, jde po tebe diamondový, já ho se snažím killit. Jo, pozor, aby tě neskillnul ten diamondový. To je láhu těžké bojovat s dvěma drakama. Tak má diamondové věci, chápeš? Podle mě ale ho nezabijeme, protože... My ho nezabijeme, protože on má diamondy, já jsem ho dneska zabíjel dvakrát. A pokaždé mě zabil. Já mám tolikrát diamondový meč v čestce, že to tok. Ne, to jsem já. Jak ten drak řve, tak já tě pohledně ani neslyším. Ale máme to železný začatovaným lukem. Ale to jsem já, nehně! To je on má taky draka. Pozor. To je on, zabij ho.
Ne! Teď mám čas se tady bavit s tím Dežotem, který s náma nechtěl točit. Hele, tady jsou 3 hráči. Jedním náletem tady killnu všecky. Buffalizer! Jeden nálet a všichni umřeli. Neotravuj ty! Mě sere, Ivan. Vteřinu. Tak tu já jsem si Ivana blokl, protože mě už otravuje. Nechce s náma točit, tak asi natne. Jo, zezadu jsem ho hezky napadl. Nálet. Žvoun obecný. Útočí. S tím děkem je celkem těžké útočit. Žije? Ne, on umřel, pohoda. A věci z něho nejsou, pohoda. Pardon. Uvyšit, já umřu. Pokud to navechuje HPčka mojeho draka, tak já umřu. Ne, pohoda, je to můj drak. Ale někdo to zabíjí. Umřel jsi. Ty jsi umřel, tak já tady zabiju tady tohoto. Můj drak bez umře. Ty jsi umřel? Já vím, tam nám byli 2 nebo 3, zabij ho, zezadu. Dělej, zezadu ho zabij, toho dia. Nech je, zabij toho dia. Ten dia je nebezpečný. Ne, nepřivolám. On nechce se točit, tak asi, tak teď nechce. Já se o Ivana nebudu starat. Nepřidávej ho sem, nic nedělej a nehituj mě. Pozor, diamantový do mě, aj on. To bude bolet. Mě ne, ale tebe jo. Kdo tu je s náma? Kromě tebe. Za chvilku umřu. Protože to bude... Ten diamantový mě už 3krát za dnešek zabil s tím drakem. Protože on je fakt nebezpečný. Ty dia to je fakt nebezpečné. Volný pád! Víš, jak se jmenuje můj drak? Volný pád. Jasně, čau. Tady kolik zombíků. Bum. Tak, to baví tak odhazovat. A já vím, že mě zabiju. Já se musím odpojit, nebo já umřu. Ne, to já nestihnu si ho odvolat, právě že. Já musím dát těch, protože se lognu a já se ho pokusím nějak bleskově odvolat, protože ten příkaz na odvolání je celkem dlouhý. Vteřinu? Tak se tu, stihl jsem si to odvolat. Ten dia nevím, kde krouží. Někde krouží kolem nás, nevím kde, ale zaručeně nevím, že už budeme muset končit. Tady je ten železný a ten dia je kde. Nevím. Děkuji za slednutí, za odběr, za koment, za všechno, za sdílení. A doufám, že tady s panem Robikem obecným budu moct točit dál. Dokud neumřu. Dělej armor na sebe. Já jdu na můj Island, protože jinak umřu. Na mojem Islandu mám všecko, co potřebuji na přežití. Tak, děkuji za zhlédnutí, odběr, všechno, co jsem říkal před chvílí a čau do dalšího dílu.